Otrodství. Část první. Dnes začíná nový cyklus povídání o jevu, který provází lidstvo stejně jako války a zabíjení po celou dobu jeho existence. Nevíme, neboť neexistují důkazy, zdali upadání lidských bytostí do naprosté nesobody, neprovázelo lidstvo již na úsvitu dějin, tedy v době, kdy se lidé změnili na myslící bytosti a združovali se v prvobitně pospolné společnosti. Ale již v pozdější době se otroctví rozšířilo po celém tehdy lidmi osíleném světě. Podívejme se nyní nejprve na to, co to vlastně znamená otroctví. Pojem otroctví. Otroctví je označení pro stav naprosté nesvobody, při kterém lidé otroci jsou jak po právní, lidské i faktické stránce pouhým zbožím, mluvícím domácím zvířectvem, se kterým lze legálně obchodovat, stejně například jako s dobytkem. Základním rysem otroctví je nucená práce bez jakékoliv odměny či volby výběru konání činnosti ve prospěch druhého člověka, majitele otroka. Řád, ve kterém se jeden člověk stává naprostým majetkem druhého, se nazývá otrokářství. S otrokářstvím je fakticky spjatá i takzvaná neolitická revoluce. A my se nyní společně podíváme na to, co to vlastně bylo. Tato neolitická revoluce je termín charakterizující přechod lidské společnosti od lovců a sběračů ke společnosti usedlé jejíž hospodářství již není založeno pouze na lovu a sbírání plodin vhodných potravě, ale k počátku pěstování, ale též kultivaci původních divoce rostloucích plodin vhodných k výživě populace. V této době, tedy v době neolitické revoluce, je zakládána společnost zemědělců, což bylo zároveň spjato se vznikem soukromého vlastnictví. Do této doby, do doby této revoluce neolitické, lidé pojem soukromé vlastnictví naprosto neznali. Příroda, se kterou žili až neuvěřitelně zpěti, patřila všem, tedy těm skupinám lidí, kteří do určité oblasti zcela náhodou přišli. A vydávali se na cestu do míst, kde nebyla zvěř zdecimována a plodiny vyzbírány a kde mohli opět přežívat. Tehdy patřila země, příroda, ale i zdroje pitné vody všem. A nikdo si nedělal nárok na vlastnictví. I když již tehdy, právě v době prvobytně pospolné společnosti, si tlupy lidí svá území chránili před vetřelci. Již tehdy si tyto lidské skupiny dělali nárok na určité bohaté území prostě jen z důvodu, že tam náhodou přišli dříve nežli jiné tlupy ale o formu soukromého vlastnictví se ještě vůbec nejednalo. Jak však nastal, a za chvíli si řekneme kdy, okamžik, kdy lidé přišli na to, že se snáze uživí, když na jednom místě obsadí úrodnou zemi, zasejí první semínka ještě divokých obilovin, musí si tyto nově vzniklá políčka chránit nejen před vestřelci, nýbrž i před ostatními jedinci téže společnosti, Téže tlupy. A tehdy se poprvé začal nárok na vlastnictví jedince, na který neměl nárok jedinec další. Tehdy se začalo rozvíjet soukromé vlastnictví půdy, které během tisíciletí přešlo i na další komodity do podoby, jakou známe dnes. <těk> <těk> Pojem neolitická revoluce byl rozšířen archeologem australského původu Verem Gordonem Childem. A poprvé jejím užit při vědecké práci v roce 1936. Proces, jim nazývaný Neolitická revoluce, začal s největší pravděpodobností poté, co skončila poslední doba ledová, přibližně před 16 až 15 tisíci lety. V této době začala rychle růst hlasina hladina světových moří, oteplilo se což velice přispělo k bouřlivému rozvoji živočišné říše a rostlinné říše a lidé poznali, že některými plodinami lze zahnat hlad, získat energii, i když oni samozřejmě ještě vůbec neměli ani páru a lidstvo se začalo usazovat na jednom místě. Jako první zřejmě byla forma usedlého života v kultuře natufijské a mušabianské. O té první se ví podle nezvratných archeologických nálezů z, z naleziště Vádí a Natův, ležící v Izraeli, kterou objevila a popsala první doložitelné pozůstatky usedlého osídlení archeoložka Doroty Garodová. Byla to britská archeoložka, žijící v letech 1892 až 1968. Toto osídlení je datováno podle radiokarbonové metody do 13. tisíciletí před naším letopočtem. A zánik tohoto sídla je pak datováno do 10-10. tisíciletí před naším letopočtem. Znamená to, jak dokládají archeologické nálezy, že na jednom velkém místě žili lidé nepřetržitě tři tisíce let. A jelikož zde nemohli být živy z pouhého lovu, je jasné, že je živilo zemědělství, o čem svědčí té ščetné archeologické nálezy. A jen pro zajímavost, zmiňovanému období na Tufienu předcházelo občanské osídlení kočovnými skupinami lidí, nazývané kebaran, což je mladopaleotická kultura, která byla rozšířena ve východním Středomoří asi od let 18 tisíc až do let 12 tisíce před naším letopočtem. Je archeologicky doloženo, že se jednalo o nomádské společenstvo, tedy kočovné, které tehdy ještě tvořili pouze lovci a sběrači. Po nich se zde již usídlili první společenství zemědělců, ale i ti si s rostlinou stravou zpestřovali divočinou. Neboť v době, ve které žili, bylo na tomto území klima mnohem vlhčí a deštivější než dnes. Krajinu pokrývaly dubové, hluboké lesy, kde žilo mnoho zvěře. Především gazely, pratuři či prajeleni, které tito první zemědělci lovili a střídali tak svůj čas na obě činnosti, tedy na pěstování, sklízení a lov. A opět jedna zajímavost. V sídle Natufien byla při výkopávkách nalezena kostra psa, z čehož vědci usuzují, že právě v této době došlo k první domestikaci psů. Ta kostra toho psa totiž ležela uvnitř původního obydlí, takže tam musel být pes i doma. A nyní jedna zmínka o tom, že s největší pravděpodobností již v této době se začalo uplatňovat otroctví. Mezi zvířecími kostmi pocházející zjevně z ulovených zvířat, se nalezly i části kostí patřící lidem. Je proto možné, že se jednalo o otroka, který již tehdy byl na úrovni zvířete. Podle dalších nálezů historických pozůstatků, teda lidských, je zřejmé, že neolitická revoluce je spjata s vznikem otrokářství. <kly> Historicky bylo totiž legálně využívané ve většině zemí tehdejšího světa a bylo považováno nejen za normální jev, ale dokonce za pozitivum k rozvoji společnosti. Vždyť to byli převážně otroci, kteří se již v této době neolitické revoluce stali nezbytnou a hybnou silou při různých stavbách tehdejší společnosti, například při výstavbě naskládaných kamenných obvodových zdí příbytků. Tehdy se život dělil na tři vrstvy společenského žebříčku nejvyše stála služba bohům, jako obvykle. Na úroveň poté byli svobodní lidé, rozvrstvení podle povolání a nejníže byli postaveni právě otroci, a to na úroveň hospodářských zvířat. Později například starověký Egypt, Řecko či Řím byli na otroctví přímo existenčně závislé. A pojďme ještě blíže k dnešní době. Velkou roli hrálo otroctví i při produkci americké bavlny, Neboť její cenu práce otroků nesmírně snižovala. Existují i vědecké náznaky, že i Velkomoravská říše vybírala daně nejen z otroků, ale i z potomků otroků, neboť v tehdejších slovanských zemích mělo slovo otrok jiný význam než pouhý slova, ale užívalo se i ve spojení s nedospělými dětmi. Například nedospělé dítě se označovalo na Velkomoravské říše s názvem otroče tedy malý otrok, syn, mladík a podobně. A stejně mladým dívkám se říkalo otročica. S otroctvím se setkáváme nakonec i dnes. Například v americkém státě Nigeru bylo otroctví postaveno mimo zákon až v roce 2004. Ale některé humanitární organizace uvádějí, že v praktickém otroctví ještě i tam i dnes žije až 8 obyvatelů této země. Do dnešního dne přetrvává otroctví zákonem umožněné například ve státech Mauretánie, Mali či Súdán. Zajímavostí pro nás Evropany je, že tyto země se nacházejí na pomezi arabské a subsaharské, tedy černé Afriky, a že otroci jsou pouze příslušníci různých černošských etnik, kteří žijí v otroctvích po celé generace a dokonce přijali identitu svých pánů například po arabštění Černoši a Haratínové. Mají tedy těchto otroků jsou v současné době nomádské kmeny, žijící na Sahaře v oblasti Sahelu. Tam jsou arabové a nebo bílí maurové v Mauretánii. Dále pak vlastní legální a zákonné otroky bagarské kmeny v Súdánu. Ale ty kočují napříč několika státy a potom i berberští tuaregové a fulbové. Takže ještě zpátky ještě jednou. Neolitická revoluce je uváděna jako společenství zavádějící nový druh společnosti, a to otrokářské. Předchozí celé generace lovců a sběračů tento jev neznali. Byli povětšinou poligamní, což znamená, že si muž na krátký čas vybíral kteroukoliv ženu, poté ji odvrhl a vybral si další příslušník etnika. Tito sběrači a lovci neznali ani pojem otcovství. Děti byly zcela ponechány na péči matky. Tito lidé ale také neznali majetek, ale neznali ani války, výjima je boje o loviště nebo území pro lov a sběratelství, ale byly to spíše jednotlivé rozmíšky jednotlivců, nacházejících se v daný čas na daném místě, nežli organizované boje celých kmenů čitlu. Ve starověku bylo otroctví velmi rozšířené. Písemně bylo zmiňováno již v nejstarších písemných dokladech, například jako je Chamurapiho zákonník v Mezopotámii. Tam byl otrok označován jako věc, ponejvíce jako luxus a méně častý luxus, který si mohli dopřát jen ti nejbohatší, či ale také otroka, který se do otroctví dostal kvůli nespláceným dluhům. Takový člověk musel otročit dlužníkovi, ale podle zmiňovaného zákonníku Chamurapiho nemohl být prodán dalšímu majiteli na rozdíl od otroka získaného například v bojích s jinými národy. Tito otroci se pak stali žádaným obchodním artiklem. Ještě ale musím osvětlit, co to znamená pojem starověk, protože si tento pojem mnoho lidí vykládá nesprávně. V dějepisectví se starověkem označuje historické období vzniku prvních civilizací na Středním východě. V oblasti Středomoří, ale i v Jižní a Východní Ázii. Časově lze toto období ohraničit koncem pravěku, tedy kolem poloviny čtvrtého tisíciletí před naším letopočtem, ale, a teď to přijde, konec starověku se vážení počítá až počátkem středověku, tedy v šestém až sedmém století našeho letopočtu. Pořádně dlouhé období, co říkáte? Počátek starověku lze tedy vymezit dobou rozšíření písma na území staroorientálních říší Blízkého východu. Konkrétně se jedná o Mezopotámii, která obsahovala říše Sumerů, Akadů, ale i Babylonianů, Mitánii a Sýrii. Dále se pak jednalo o oblast iránské vysočiny, konkrétně o Elam, Médii, Perzii a v oblasti Sýrie to byla říše Ugarit na území Malé Azie, jiným názvem též Anatolie. Tak se označoval jako Anatolie poloostrov mezi středním, egejským a marmarským a černým mořem, ale i množství menších ostrůvků v této oblasti. Tam byly počátkem starověku chetité, frígi, frígové a lídové. Největší význam počátku starověku, tedy po konci pravěku, však spočíval ve starém Egyptě. A nyní se podívám na Chamorapyho zákoník, jinak též nazývaný kodex krále Chamorapiho, který byl vytesán do desek, kamenných desek přibližně kolem roku 1686 před naším letopočtem. Ale zatím poslední výzkumy hovoří spíše o ještě starším datum, datu, a to kolem roku 1800 před naším letopočtem. Tak to ukázala radiokarbonová metoda. Dlouho se myslelo, že to byl úplně nejstarší zákonník, ale ukázalo se, že kolem roku a našel se jenom fragmenty na rozdíl od Hamurapiho. Takže kolem roku 2050 před naším letopočtem vznikl zákonník krále Urnami z města Uru. A ještě starší jsou další dva zákoníky z Mezopotám. Hamurapiho zákonník se skládá převážně části se zvykového práva, ale je nesimě, nes, ne, nes, nesystematický. Obsahuje celkem 282 článků týkajících se rodiny soukromého vlastnictví a majetku obecně. Dále se týká pak obchodu, cen zboží, mest a půjček a jejich splácení. Dále se zde v tomto chamorapyho zákonitě uvádějí tresty za násilné zločiny. Dále pak postavení různých společenských vrstev a velký prostor je v tomto zákoníku věnován právě otrokům. Jejich postavení tehdy bylo z dnešního pohledu velice zajímavé. Otroci a ostatní nesvobodné obyvatelstvo, například dlužníci, tak o nich zde byly vytesány jednak jejich možné přestupky, ale i tresty za ně. A to od pokuty, které ovšem musel zaplatit za otroky právě jejich pán, když něco provedli, až k trestu smrti velmi krutým způsobem. A byly také zde řešeny podmínky prodeje otroků. Ale dle tohoto zákonníku mohli otroci dokonce vlastnit soukromý majetek a mohli se dokonce ženit se svobodnými ženami, tehdy bráno nikoli z pozice neprodaných žen, nejbrž se mohli ženit s neotrokyněmi. A to je na tu dobu velice zajímavé, nemyslíte? Zákonník vytesaný do jednoho velkého kamenného monolitu býval zasazen do země na veřejném místě v Babylonu, a zaručoval přístup k právnímu řádu komukoliv, samozřejmě gramotnému. Soudci, kteří již tehdy byli neobjektivní a úplatní, se tak nesměli řídit vlastním rozhodnutím, nýbrž kodifikovaným právem uvedeným v tomto zákonníku. A nikdo, ať gramotný nebo nikoliv, nemohl toto právo svévolně ignorovat a přitom se odvolávat na jeho neznalost. Z této doby platí, Pořekadlo, že neznalost zákona neomlouvá. V současné době je monolip s Hamorapiho zákonníkem vystaven v Lůru v Paříži a já jsem si ho pořádně prohlédl, i když jsem samozřejmě nepřečetl z toho zákonníku ani jediné písmeno. Všechno se dalo přečíst na vedlejším panelu, kde byl doslovný překlad v několika jazycích. Strávil jsem tam dost času. Ve starověku bylo otroství velice rozšířeno i v egyptské říše. Co se týče staré říše, tedy před rokem 2055 před naším letopočtem, tak z té chybí hieroglyfické zápisy a nevíme, zdali se tam již otroctví praktikovalo, ale pravděpodobně ano. Co je však naprosto jisté, a existují o tom i zápisy, že otroctví skvětalo v tzv. střední egyptské říši, která je počítána od let kolem roku 2055 po léta kolem roku 1786 let před naším letopočtem. V této době, tedy v době panování 13. dynastie, bylo zvykem, že svobodní námezní dělníci byli faraonovými úředníky svobodní, nuceně posíláni do úrodné fajumské oázy, kde byla velice úrodná půda, a tam jim bylo do nájmu přiděleno asi 1500 metrů čtverečných půdy a domek. V něm bydlel nejen svobodný námezní egyptán, ale i pět otroků, které k pozemku dostal. Bylo to v tomto období v Egyptě tak, že veškerá půda v říši patřila faraonovi a jen malé výjimky půdy patřily chrámům. Faraon, ale především jeho úředníci věděli, že je třeba národ nasytit, a když objevili úrodnou oázu v oblasti mimo tehdy obydlené území, posílali tam ty, kteří byli natolik chudí, že nemohli platit daně. V oáze poté museli tito lidé spolu se svými otroky přidělenou půdu obdělávat podle stanoveného plánu. Ponechávat si například z obídy jen nezbytně nutnou dávku k přežití a ostatní vše museli odevzdávat z Byli Byly to velice nelidské podmínky. A nebylo ni, proto nic vzácného, že tito nucení rolníci utíkali zpět do velkých měst, kde bylo přece jen více příležitostí uživit se bez tak ohromné dřiny, dřiny jako na poli. Musíme mít na paměti, že veškeré polní práce tehdy dělali lidé bez pomoci jakéhokoliv dobytka nebo nástrojů. Jediným nástrojem, kteří měli k dispozici, byly jakési motyky vyrobené ze dřeva, které se ovšem velice rychle opotřebovávaly, takže si je neustále museli vyrábět znova. Pokud takový nucený nájemce půdy utekl a byl polapen, byl i on uvržen do otroctví a také označen. A právě v této době, ve střední egyptské říši, se začali otroci označovat bronzovým nesejmutelným kruhem na krk. Tudíž represivní složky státu na první pohled poznali, že se jedná o uprchlého otroka například, když by je poznali třeba v Efezu. Takový lidé však byli většinou bez mnosti zbavení života, zvlášť ty uteklí otroci drastickým způsobem. Třeba byli házeni do vody plné hladových krokodýlů. A co s nimi hladová zvířata provedla si jistě, každý dovede představit sám. Ale jiný přístup k otrokům v době bronzové neměly ani jiné tehdejší státy. Ve Zděcko. Hned v počátku starořeckých dějin, tedy po příchodu řeckých kmenů do Egejské oblasti, co se stalo ve druhém tisíciletí před naším letopočtem, si sebou přivedli, krom svobodných lidí, tedy ty staro, starý řekové, i otroky. O tom, jaký byl život v tomto období počátku řeckých dějin, mnoho zpráv nemáme. Ale víme, že se tehdejší lidé z doby bronzové silně obávali dluhů, Neboť jedin, jediným trestem za nesplácení dluhů bylo uvržení právě do otroctví. Z něhož se mohli tyto nešťastníci vykoupit, což ale bylo prakticky nemožné, protože nedostávali za svou práci žádnou odměnu. Takže upadnutí do otroctví bylo na doživotí. A co bylo nejhorší, i děti takových nucených otroků, které se sice narodily svobodným rodičům, kteří ale kvůli dluhům upadli do otroctví, se stávali automaticky též otroky, ale již s tím, že tyto děti se nemohly z otroství vykoupit. A naprosto stejné to bylo i s manželkami mužů upadnuvších do otroství. Ani ženy neměly žádnou možnost se z dlužnického otroství vymanit. A navíc mnohdy ani za dluhy manžela nemohli, což ale tehdejší spravedlnost vůbec nebrala v potaz. Později ve zlatém věku Řecka s rozmachem především vojenství a námořnictví se otoci získávali především při zakládání řeckých kolonií, tedy měst mimo původní řecké území, kde nejdříve řečtí vojáci museli vojensky porazit bránící se domorodce, což se většinou podařilo zásluhou lepší výzbroje i výcviku řeckých vojsk, a ty poražené pochytávali a prodávali je do otroctví. Jedinou výjimku tvořili domorodí staří lidé, kteří jako otoci neměli pražádnou cenu. A ti byli většinou naprosto vybiti jako neužiteční tvorové. Mladí muži a muži středního věku byli většinou umístěváni na statky patriciů, ženy a dívky do jejich paláců, kde však již mladá děvčata od věku kolem deseti let většinou sloužila eh, jako souložnice bohatých patriciů, což tehdy bylo bráno jako něco normálního a legálního a dokonce tolerováno manželkami o něch patriciů otrokář. Starší ženy, které již nebudili v patricích sexuální choutky, byly používány jako služky a pracovnice na statcích a polích, kde v podstatě museli dřít do smrti. Velmi mnoho mužů otroků bylo přikováno k veslům především válečných galér, lodí, ale i v obchodních, a od přikování k veslu je osvobodila jenom smrt. V té době vydrželi otročtí veslaři tak maximálně dva až tři roky, nežli vyčerpáním a nedostatkem potravy umírali a byli nahrazováni dalšími otroky. Mnoho z otroků veslařů také při válkách šlo ke dnu i se svými loděmi. Nikoho z námořníků ani nenapadlo, že by veslaře otroky z potápějící se lodi odemkli z řetězů a umožnili jim přežít. Konec konců otroků bylo víc než dost. V době peloponeských válek vznikal pak nový druh otroků, a to otroci vojáci. Jejich jednotky byly vždy hlídány jinými svobodnými vojáky, a tyto otrocké jednotky pak byly nasazovány do prvních linií nebo tam, kde hrozilo jejich vybití. V dnešní době, konkrétně za druhé světové války, byly tyto vražedné otocké jednotky vyměněny za trestní roty, kam byly umístěni vojáci, kteří spáchali nějaký závažný trestný čin, který již přesáhl trest ve službě. I tyto trestní roty byly posílány většinou tam, kde hrozilo jejich vybití, například na steče proti kulometným pozicím nepřítele. A tyto trestní roty měly všechny státy účastnivší se druhé světové války. Jak vidíme, od dob starověkého Řecka, z doby bronzové, se toho v této oblasti příliš mnoho nezměnilo. Řekové v této době používali otroky i ke svým nádherným stavbám. Většinu z nich postavili právě otroci, samozřejmě pod dohledem odborníků, architektů a stavitelů, ale řemeslnou práci odvedli vždycky otroci. A naprosto stejný scénář byl při expanzi řeků a zakládání jejich mimořeckých měst, i tato města stavěli vždycky jenom otroci. Starí řekové byli velmi praktičtí, než aby si sebou dováželi otroka z Řecka. Museli by je na lodích živit a starat se o ně. Raději si vždycky zotročili místní obyvatelstvo a to jim na původně vlast... to, na jejich původně vlastním území. A ti jim potom ta nová města postavili. Je zcela zřejmé, že dnes tolik obdivovaná řecká architektura by bez otrocké práce nikdy nevznikla. A také by tehdejší státy od starověkého Egypta přes Mezopotámii a další starověké říše bez otrokářského státního systému prostě nemohly existovat. Zaprvé neměli tolik vlastních svobodných lidí, ale také zlata, kterými kterým by svobodným lidem museli tyto státy za jejich práci platit. U otroků to odpadalo. Byla to ta nejlacinější pracovní síla na světě. A ze starověkého Řecka je to jenom skok do starověkého Říma. Ten však vznikl podstatně později než v Řecko. Podle legend vznikl Řím pravděpodobně až roku 753 před naším letopočtem. To mělo být založeno věčné město Řím, bratry Romulem a Remem, pověst známe všichni, Matka Vlčice. Na jehož základech vznikla Velká říše, která dosáhla ohromných rozměrů. Stala se ve své době nejmocnější a největší říší, tedy římská říše, tehdejšího světa. Imperium Román. Přetrvala tak až do 5. respektive 6. století našeho letopočtu. Forma vlády se zde měnila. Nejprve to bylo království, které vystřídala republika, aby se nakonec tato říše stala císařstvím. A právě za tohoto státního zřízení se stala, tedy za císařství, jak to citují staří tehdejší učenci, Imperium sin fine, tedy říše bez hranic. V době svého největšího rozkvětu, což bylo za císaře Trajána, který panoval od roku 98 až do své smrti v roce 117. Jinak Trajánus se narodil 18. září roku 50 v Italice, což bylo někdejší římské město poblíž dnešní Sevily ve Španělsku a zemřel 9. srpna roku 117 v Selinuntu. Je zajímavé, že jako císař dovedl celou říši k největšímu rozkvětu, ale přitom byl potomek římských kolonistů. Nenarodil se tudíž v Itálii. Jeho roce v Hispánii, která byla Římem již dlouho předtím kolonizována, usadil již koncem třetího století před naším letopočtem. Takže tam žili 300 let ta jeho rodina. Takže za jeho panování se římská říše rozprostírala do všech zemí podél Středozemního moře a pak dále do Gálie, velké části Británie, ale také až do oblasti Černého moře. Ve východní části římské říše, tedy tam, kde si podrobili Řecko, došlo k promísení latinské kultury s helenistickou, ale i s orientálními prvky. Je faktem, že ve všech, ve všech podrobených zemích byla stanovena latina jako úřední jazyk, ale ve většině podrobených zemí se udrželi i jazyky místní, a to většinou mezi prostým lidem, penkovany, nádeníky, chudinou. Římané totiž nepotlačovali místní jazyky, a dokonce patřilo k módě v nejvyšších šlechtických římských kruzích, tedy v patricijských kruzích, že se mladí mužové, ale také mnohé dívky, učili řečtinu jako jazyk vzdělanců. O latině v podstatě platilo totéž až do druhé světové války a poté k novému rozdělení světa podle sféry vlivu. Latina se začala nejdříve vytr vytrácet ze školních hostov, osnov, pak se stala doménou pouze těch nejvzdělanějších lidí. A dnes celosvětovou jazykovou funkci jako takový, řekl bych, světový jazyk převzala angličtina. Zajímavostí dějin této říše je fakt, že zpočátku zde bylo království, které je označováno za období vlády sedmi králů. Tradiční chronologie podle starověkého historika Varra udává celkovou dobu jejich vládnutí na 243 let, a bylo jich tam sedm, což znamená, že každý král vládl neuvěřitelnou dobu. V průměru téměř 35 let. Všechny písemné historické záznamy z tohoto období království nejsou. Zničili je Gálové, když po vítězné bitvě u Álii v roce 390 před naším letopočtem vydrancovali Řím a všechny písemné záznamy uložené v rolích spálili spolu s městem. Nicméně vznik Říma potvrdili archeologické nálezy. Ale nyní zpět k otrokům ve starém římě. Zpočátku měl otroctví patriarchální povahu. To znamenalo, že s otroky směl nakládat vždy jen pán rodiny, ženám, dětem a ostatním sloužícím, kteří neměli statut otroka, tudíž to byli svobodní lidé, kteří sloužili jako zaměstnáním, neměli otrokům, nesměli otrokům dávat žádné příkazy, ale ani žádné tresty. To vše bylo vyhrazeno pánu domu Patriciovi. S postupem času a s vývojem právního pořádku ve státě, tedy v římském říši, se měnil i statut otroka. Jak bývali otroci na počátcích existence Říma brání jako neplnohodnotní a neplnoprávní lidé, ale přesto lidé, kteří měli přece jenom nějaká lidská práva, změnilo se později chápání otroka jako živou věc. Bylo zcela běžné, že otroci byli označováni jako mluvící hospodářský dobytek. A spolu se změnou náhledu na otroka šly ruku v ruce i zhoršující se podmínky jeho života. Například v prvopočátku státu, za království, nemohl majitel otroka beztrestně zabít. Jeho vinu musel prokázat a souhlas s nejvyšším trestem a jeho způsobem musel povolit nadřízený státní orgán. To se však nyní, tedy v době, o které teď hovořím, v republice, na, v císařství, naprosto změnilo. Římské právo definovalo postavení současného otroka zásadou, zásadou servus nullum caput habet, což znamenalo v překladu češtiny otrok nemá žádnou hlavu. Což v přeneseném slova smyslu znamenalo, že otrok není právní osobností, tedy že jeho život, nakládání s ním a vše, co s otrokem souvisí, je mimo právní dosah stát. Majitel si s otrokem zkrátka mohl dělat, co chtěl, stejně jako s jakoukoliv věcí. A stalo se pak běžné zabíjení nepohodlných otroků. Jsou popsány případy, že paní domu poručila otroku, aby ji potěšil. A když tak učinil, aby to neprozradil, nechala jej klidně zabít. Jsou ale popsány i případy, že otrok takové manželce otrokáře právě ze strachu o život nevyhověl. Tím ovšem paničku výrazně naštval a byl taky zabit. Na druhé straně dávali otrokáři k otrokům k dispozici ženy. Otrokyně. Vůbec nekoukali na to, jestli k sobě mají vztah či nikoli. Prostě nějakému otroku dali nějakou ženu a chtěli otrocký potěr, tedy otrocké potomstvo, které se automaticky stávalo též otroky stejného majitele, otrokáře. Jinak se většinou chovali muži, patriciové, otrokáři. I oni si pro potěšení vybírali většinou velmi mladá děvčata. V mnoha případech ještě děti kolem deseti let. Ale když se jich nabažili, nezabíjeli. Protože na rozdíl od žen se to u mužů, že spí se svými otrokyněmi, bralo jako běžná norma. U žen se to tak nebralo. Ale dělo se to velmi často. Postupem času, jak sílila římská expanzí politika, získávali legie mnoho zajatců z dobitých zemí a ti se pak stávali státními otroky. Doposala jsem hovořil o soukromých otrocích. Tito státní otroci byli nasazováni právě na práce ve prospěch obce, tedy státu. Stavili například silnice, konkrétně velmi známá Via Apia, na které bylo 6000 křížů s ukřižovanými vojáky nebo otroky a gladiátory při Spartakově postání, tak celou tuto silnici stavili jenom otroci a dokonce tam byl projektant otrok, který se dostal do otroctví kvůli dluhům, takže měli určitá výsady, ale projektoval tuto, slavnou silnici Viápia. Dále stavěli akvadukty, známé z nádherné stavby ak akvaduktů, paláce pro státní úřady a podobné státní zakázky. Státními otroky se však nestávali pouze zajatci z dobitých území, ale i římští občané. Například ti, kteří se protivili státní moci, tedy rebelové. Tehdy byl jako důvod uvržení svobodného občana Říma do otroctví uveden nevděk vůči říši. Dále se stávali otroky i ti, kteří upadli do lichvářských dluhů a nebyli je schopni splácet. Ale otroky se stávali i podvodníci, a to jak prodejci, tak i další lidé s různými formami podvodů. Tyto případy jsou popsány a stávaly se, a to i přesto, že římské právo zakazovalo zotročovat svobodného člověka, protože často docházelo právě k porušování tohoto práva. Římský zákon také připouštěl propuštěný otroka z otroctví a byly přesně popsány skutky, které by měly k propuštění otroka na svobodu vést. A byly to ale naprosto výjimečné případy. Tak například je popsáno propuštění otroka na svobodu, protože to byl stavitel, který jako otrok fakticky nakreslil, vypočítal a vedl stavbu římského akvaduktu. A jako otrok v tomto oboru pracoval dlouhá léta. Právě u toho římského akvaduktu, toho dlouhého, tak potom byl propuštěn na svobodu a docela se mu vedlo dobře. Jiný takovýto naprosto výjimečný případ propuštění otroka na svobodu byl popsán, když otrok zachránil svým zásahem život císaře. Je ovšem nutno podotknout, že osudy otroků za trvání počáteční historie Říma jako království byly mnohem horší než později, kdy se státní systém změnil na republiku, což vedlo k přijetí mnoha zákonů zabývajících se právě otroky a největší uvolnění života v otroctví nastalo až po vzniku císařství. Počátkem císařství totiž bylo propuštěno na svobodu mnoho otroků, především z řada zajastů, zajastů z jiných dobitých zemí, kteří byli původně svobodnými občany. Důvodem tak masivního propouštění byla potřeba především mladé muže otroky naverbovat do vojenských legií, kam se svobodní mladí římané stále méně hlásili. Situace došla tak daleko, že se prakticky státní systém dostal do obrovských potíží, protože na práci otroků byl fakticky postaven a po propouštění byl citelný nedostatek pracovních sil, nejen těch státních otroků, tedy stavitelé silniče a další staveb, pravomoci státu, ale vznikl velmi citelný nedostatek pracujících v římských latifundiích, tedy v zemědělství. Proto, aby se tak masivnímu propouštění otoku na svobodu zabránilo, byly dokonce vydány zákony omezující propouštění otoku na svobodu. Například zákony Lex Fuvia Caninia, a Lex Elia Sentia. Oba tyto dva zákony přesně vymezovaly podmínky, za nichž mohlo k propuštění dojít a byly to velice přísné podmínky, takže prakticky propuštění otroku na svobodu stalo. V poslední fázi dějin římského impéria pak velmi často docházelo ke splývání potroků, postavení otroků a takzvaných kolónů. Kolón byl zemědělec, pracující v oboru při velkém nedostatku oborů byl svobodným člověkem. Ale ten kolón, který neměl dostatek půdy, aby uživila jeho rodinu a čeleď a ještě státní odvody, se proto dával najímat bohatými latifundisty nejen se svou půdou, ale i rodinou a nezřídka i s několika málo otroky. Tito kolóni dostali od bohatého statkáře další otroky, kteří z kolony pracovali na pozemcích a za tomu odváděli tomu latifundistovi velkou část úrody. <kly> Mnohdy až polovinu. Dalším běžným zvykem bylo, že koloni museli jako protislužbu pracovat zcela zdarma na pozemcích velkých latifundistů. Od této praxe později feudálové převzali systém povinné roboty. Dokonce císař Konstantin I. Veliký, se snažil připoutat kolony trvale k půdě, aby zajistil magnátům pracovní sílu. A jen pro doplnění, při získání císaře Konstantina I. Veliký, tak eh, později byl pravoslavnými křesťany kanonizován s přídomkem, přídomkem svatý. Ten vládl Římu od roku 306 našeho letopočtu a prosadil v říši křesťanství. Již jsem o tom mluvil v jiném cyklu, byl to cyklo o, o řádech rytířských, ale domnívám se, že vzhledem, vzhledem k otroctví je potřeba to připomenout. Konstantinova změna náboženské politiky Římské říše měla zásadní význam nejen pro samotné křesťanství. Ale i pro historii pozdní antiky a vůbec celé evropské civilizace. Císař Konstantin I. se o nové náboženství získaví, získávající si stále více příznivců začal zajímat. Nejvíce ho zaujal fakt, že v dřívějších dobách při pronásledování a zabíjení prvních křesťanů, třeba za panování císaře Nera, lidé raději krutě umírali nežli by se své nové víry založené na učení jakého si Ježíše Krista zřekli. Proto císař zval, zval k sobě křesťanské kazatele, kteří mu o novém náboženském směru podrobně vyprávě. A pak vyšel rok 312. A v něm došlo na severu Říma mezi ním a druhým římským císařem k bitvě, kterou dnes označujeme jako bitvu u Milvíjského mostu. V té době totiž byl rozdělen Řím na čtyři v podstatě vládce. Konstantin zde bojoval s císařem Maxentiem a bitva se odehrála 28. října roku 1312. Bylo to v době, kdy Římu vládla, jak už jsem říkal, takzvaná tetrarchie, kdy byla římská říše rozdělena mezi čtyři císaře, jako oni to byli dva císaři a dva správcové, ale chovali se jako císaři. A právě Maxentius se chtěl zmocnit vlády nad celým impériem. Tehdy, alespoň tak první legenda, v předvečer bitvy uviděl císař Konstantin I. na nebi veliký kříž a nápis In hoc signo vinces, tedy v tomto znamení zvítězí. Konstantin v této bitvě opravdu drtivě zvítězil a přičítal toto vítězství tomu, že znamení kříže dá našít ještě v noci na pláště všech svých voják. Věřil a uznal, že toto vítězství nad mnohem silnějším vojskem zařídil právě Kristus a proto změnil náboženskou politiku říše ve prospěch dříve tak krutě pronásledovaného křesťanství. Jelikož se v Římě potýkal s dosti silným vlivem hodnostářů, kteří lpěli na původním pohanském mnohobožství, přenesl později své sídlo v části římské říše do nově vybudovaného města v Byzanci, které dostalo jeho jméno, tedy do Konstantinopole. Ale pro náš cyklus o otrctví je nejdůležitější. Že ani tento nábožensky osvícený císař ve své části, později nazvané východořímská říše, otroctví nezrušil. Bez otroků a jejich práce by totiž ani jeho říše křesťanská říše, teda pravoslavné křesťanství tam bylo, prosperovat nemohla. Přijal však zákony, které otrokům život přece jen ulehčili. A právě na základě těchto zákonů, mnohem později, když tehdejší svět ovládl světový řád nazývaný feudalismus, přešlo otrokářství plynule do feudálního systému, kdy otroky nahradili robotující podaní, kteří měli v mnoha případech stejně neblahý úděl jako dříve otroci. Tak tolik asi o otroctví v Římě. A nyní se podíváme společně na další zemi, kde vládl otrokářský systém, ostatně jako v celém tehdy známém světě. Podíváme se na otroctví v Izraeli. Jméno pro tuto zemu bylo, zemi bylo podle Bible a starých legend uznáno při boji Jákoba s Bohem, kde před více než třemi tisíci lety před naším letopočtem označil jak židovský národ, tedy tímto označením, a zemi, kde tento národ žil. Takže označil zemi jako izraelskou a národ jako národ izraelský. Biblický národ, patriarch Jákoba, pak vešel ve známost jako synové Izraele nebo též Izraelit. Země s tímto názvem byla obývána již v Paleolitu, tedy ve starší době kamenné. Mimochodem víte, že Paleolit, tedy starší doba kamenná, je nejen nejstarší, ale i vůbec nejdelší období lidských dějin. Starší doba kamená, tedy paleolit, trval celých 99% z celkových dějin lidstva. To je neuvěřitelné, že? Paleolit začal v době, kdy člověk s označením zručný se poprvé naučil používat nástroje, tedy nikoliv je ještě vyrábět. Například známe pěstní klíny, to přišlo později. Ale používat je ty nástroje. Třeba například silné klacky při ubíjení zvěře. Předtím to předchůdci člověka z zůšeného neuměli a používali stejně jako zvířata ruce, nohy a zuby. A už jenom fakt, že si někdo při lovu vzal nějakou utrženou halus a majznul z ní lovnou zvěř, byl ohromný krok lisa ku předu. A již v této době byl Izrael osídlen, jak dokazují nesčetné archeologické nálezy. Paleolit pak skončil až s první dobou ledovou, kdy na něj navazuje neolit ale i paleolit se ještě dělí. Podívejme se na toto dělení. Nejstarší paleolit započal před dvěma a půl miliony lety a trval až do období před šestisty tisíci lety. Poté od tohoto období následoval starý paleolit. Tam to byl nejstarší, tedy od 600 tisíc let po 250 tisíc let před letopočtem. Od této doby až po období před 40 tisíci lety to byl střední paleolit, který končil před deseti tisíci let. A pak již následoval pozdní paleolit, což bylo období od zmiňovaných deseti tisíc let až po dobu před osmi tisíci let. A právě potom přišel již zmiňovaný neolit. A takže v období starého paleolitu, tedy v období od 600 tisíc let po 250 tisíc let, byly nalezeny pozůstatky lidského osídlení v Izraeli. Tehdy se jednalo o lidský druh lovců a sběračů, kteří si ještě nestavili obydlí, ale usídlovali se v přírodních úkrytech, například v jeskyních. Obydlí si lidé zde v Izraeli, ale i jinde, začali stavět až od Neolitu a jeho revoluce a mnohdy se z nich tratovala sídla a dokonce města. Za nejstarší město vůbec je považováno Jericho, které vzniklo podle archeologických vykopávek a nálezů Kolem roku 8000 let před naším letopočtem. A je téměř jisté, že na jeho výstavě se největším dílem podíleli právě otroci, neboť i zde v této době bylo otroctví naprosto běžnou záležitostí. Otroctví však bylo jiné, nežli o jakém jsme si povídali. Zde se odlišovalo od institutu otroctví od všech ostatních starověkých států a říší. Tato skutečnost vyplývala z náboženství, které se podílo na svou tehdejší dobu zcela ojedinělé, na kterém se podílo etické učení a právní systém. Etické učení starověkého Izraele především lpělo na zkoumání a praktikování hodnot a principů, které usměrňovaly lidské jednání v situacích, kdy existuje možnost volby prostřednictvím svobodné vůle. Ve filozofii je tento pojem vysvětlen tak, že člověk jedná jen na základě svých vlastních rozumových rozhodnutí a nikoli pod vlivem vnějších podnětů. Mezi vnější podněty lze zařadit přemýšlení o osudu, vlivu bohatších faktorů, jež nejsou v moci jednotlivce člověka. A právě z úhlu pohledu etiky se tehdejší společnost dívala i na nezbytně nutnou instituci, jakou bylo otroctví. I zde v Izraeli. A při všech jeho výjimečnostech musíme brát v potaz, že se jednalo o dobu otrokářskou, a tudíž otrok jako ekonomický stimul jak jednotlivce, majitele otroků, tak státu byl zcela ne neopominutelný. Otoci prostě byli prochod společnosti i státu naprosto neposladatelný. Ovšem rozdíl je v nahlížení na ně. Dalším významným prvkem starověkého Izraele bylo praktikování právního systému to je řečeno dnešním slovníkem přijetí a dodržování různých norem života, kterým se musí všichni řídit a jejich nedodržování je podmíněno i poměrně tvrdým trestem. Tomuto pojetí práva se říká objektivní právo. Ze říci, že je univerzálním normativním systémem. Většinou objektivní právo a jeho normy tvoří právní stát daného státu. A představte si, že takovýto přesný, daný a vymáhaný právní řád měl již starověký Izrael. A podle tohoto řádu se otroci v Izraeli zcela odblišovali od jiných tehdejších států, tedy jako institut otroctví samozřejmě. V židovském starověku, v starověkém právu, zůstával otrok lidskou bytostí. Vzpomeňme jen na Řím, kdy byl zařazen mezi tzv. mluvící inventář, tedy jako mluvící věc, nikoli lidská bytost. Zde byl i otrok lidskou bytostí a byl i subjektem práva. To znamenalo, že i otrok byl nositelem určitých práv a opět řečeno současným jazykem, že i otrok měl svá určitá práva. Například byl tímto právem chráněn nejen proti své volnému zabíjení, ale i mrzačení. Například, když otrokář otroka zabil, byl stíhán pro vraždu. Samozřejmě se z toho většinou z tohoto obvinění většinou vyplatí, co si budeme povídat, korupce vládla světu od jeho samotného počátku, tedy spíše od doby, kdy se na tom světě objevil člověk. A nebo další příklad tehdejšího izraelského práva. Když pán poškodil otroku zrak, byl ho povinen jako kompenzaci propustit. A lze říci, že otrokův život byl chráněn jako život kteréhokoliv jiného člověka. O tom, jak to ale vypadalo otrokářském státě starověkého Izraele, si a jaké byly zákony, si však řekneme zase až za týden.